bych udělal tohleto. Já dobrý, abych neznal. Pojďte blíž. Já vám, tohleto nejsou holčičky, teda... My jsme holčičky kluci. Stej, ale já vám něco povím, na chlapečky nejsem, ale... Soulož, já to říkám slušně. Soulož bez lízání je jako oběd bez polívky. Až tak a lízat se musí, ať kunda zkusí. Potom to je. A já lížu dobře a rád dostal jsem za to pochval. A já lížu fakt rád. No, to každý. A tak to má být. Ty to snad to nenahrál. Ne, já si hraju to. Ty si hraješ. Hry tady to. Já bych si taky... Co mám demaní ptáka. Když ho tam máte, tak fakt třeba. My taky jsme výsledku. Až tak. My tak lížem. Co? My taky lížem. Taky lížeš, jo. No. A máme polívky k obědu. Máte to k obědu, jo. Ale to musíme. No, to musíme. Bez toho to nemá cenu. No a já lížu teda dobře a rád. To byste To byste teprve poznali, na co to máte. Že to není jenom na chcaní. Že je to na něco jiného. Nechci lízat kaďák. Až tak. Tak se kočky mějte, já jdu domů, já jsem vypitej. To ano. Zepelím. Zepeli. Ale teď bych lízal, tak to teprve byste poznali, co to je. Kafe vám slyne. Máte slinu na bradě? A co? Slinu na bradě. Já ti nerozumím. Já taky. Ale nemám, já už tak starý nejsem. Vy jste viděl, že máte takovou chuť na to lízání. Ale ještě vám, když už o tom mluvíme, měl jsem tam paničku, to byla panička vdaná. Ty jsem to lízal, hlavně ty držku umatlanou. A ona to chtěla. Ale to mám moze. najel to. Já byl ulentanej o to, jak tekla. Ale ještě vám povím k tomuto. To nebyl poškvrnat. To, jak teče, to je dobrý na pleč. Jo no. Proto já mám hladký Jak prdelka no. Až tak. Vy jste ale moc mladý, za vás by mě asi zavřel. To ne. Kolik je jim? To jsou kluci. 13. A vám? Tak. To kolikrát těch 13? Ne. Máme 13. O něco víc. Ne. No jako jste. Fakt vám je jenom 13? Jo. A to už takhle běháte. Až vám bude víc. Jo, tak nás někdo bude lízat. Za takovýhle když byl až tak daleko, tak by mi zavřeli, že kazím mládí. To vykastrovali by nás. No tam už by moc toho neměli. Věřím tomu. Mám
Mario. Ale když to nebude horší, tak je to dobrý, jo. Takže kočky, mějte se. Ale vy jsme kluci. Vy jste pod zákonem. Ovo. Takže ahoj, ahoj. To jsou kluci. Ahoj. Ale prdlaj kluk. Vy jsme kluci, já vám to Tak ukážu. vyndej táta. Že jste kluci. Ty si ostat. To, že by takhle kluk vypadal. Mějte se. Ahoj, ahoj. Ahoj. Až tak. Pán Bůh se... Pozdrav se A tam. potom to je. Tak se mějte. Pane, proč děláte? Vy jste